Okno přenosu položek do rozpočtu slouží k zadání množství, případně k nastavení dalších parametrů přenášených položek. Podle toho, jaký typ položek přenášíme, otevře se požadované okno. Pro zjednodušení vkládání položek do rozpočtu stačí zadat množství a stisknout klávesu Enter. Tím se provede vlastní přenesení položky do rozpočtu a můžeme pokračovat v hlavním okně výběrem další položky. V titulku okna přenosu do rozpočtu je číslo, název a jednotka přenášené položky. Před textem je ikona položky, která signalizuje, zda se jedná o práci, materiál, dodávku nebo položku hodinové zúčtovací sazby. Můžeme najednou přenášet více označených položek. Za jednotkou je informace, kolikátá přenášená položka to je. V pravém horním rohu okna je zadání množství do rozpočtu. Pokud má přenášená položka nějaké navázané položky, jsou zobrazeny v tabulce pod množstvím. Zde jsou uvedeny tak, jak jsou přednastaveny u položky v hlavním okně na záložce vazby. Na tyto položky je ihned aplikováno zadané množství. Tuto přednastavenou šablonu můžeme pro aktuální přenos do rozpočtu pochopitelně měnit. To, jestli se konkrétní navázaná položka přenese do rozpočtu, říká zaškrtnutí před položkou v tabulce. Můžeme rozhodovat podle informací, které v tabulce vidíme, jako je cena položky, dodavatel, datum poslední aktualizace položky nebo zda je položka u nás na skladě. Při změně výběru položky se ihned přepočítá cena vybraných navázaných položek k jednotce montáže. Pod tabulkou je dále možnost volby, zda převzít skupiny. Zaškrtnutím bude přenášená položka vložena do stejné struktury členění jako místo, odkud je vkládána. Pokud volba zaškrtnutá není, bude přenášená položka vložena do hlavní větvičky ceníku. Další volbou je, zda u navázaných položek vytvořit shodné skupiny. To umožní například při přetažení položek prací myší do předem připravené skupiny v ceníku s názvem budova A vložit navázané položky materiálu a dodávek do skupiny stejného názvu a členit tak rozpočet dle své potřeby. Další volba může mít tři stavy, podle kterých se provádí výběr navázaných položek, který můžeme dále individuálně měnit. Je to včetně vybraných navázaných, což je stav výběru jako na záložce vazby v hlavním okně u přenášené položky. Druhý stav je včetně všech navázaných a třetí bez navázaných položek. Pod těmito volbami je detail přenášené položky, kde můžeme její údaje měnit. Změna těchto údajů platí pouze v rozpočtu, do kterého je položka přenášena. Zde můžeme upravit veškeré informace položky. Je to katalogové číslo položky, jednotka, ceníková cena položky, pevná prodejní cena, název položky včetně alternativního druhého názvu, výše sazby daně z přidané hodnoty položky v tomto rozpočtu, normativní spotřebu času na jednotku montáže a hmotnost montovaného materiálu. Pokud chceme provedené změny uložit k položce do ceníku v hlavním okně, provedeme to stiskem tlačítka Aktualizace ceníku. Pokud je ve vlastnostech ceníku prací,
odkud je položka přenášena, nastavena možnost povolit demontáž položek ceníku, můžeme v levém spodním rohu okna přepnout na demontáž a určit, zda se jedná o demontáž úplnou nebo do šrotu. Podle toho přednastaví koeficienty přepočtu ceny. V případě, že přepneme na demontáž, program automaticky zruší přenos navázaných materiálů do rozpočtu. Pokud provedeme double click na navázané položce v tabulce, otevře se další okno s možností její editace do rozpočtu. V případě potřeby můžeme provedené změny na položce uložit do ceníku v hlavním okně. Tento krok se provede stiskem tlačítka Aktualizace ceníku. Po stisku tlačítka OK program provede přenos aktuální montážní položky včetně vybraných navázaných do rozpočtu. Tlačítko OK vše umožňuje zadávat násobky aktuálního množství. Lze tak do rozpočtu skládat předem definované komplety v požadovaném množství z jiného rozpočtu nebo dokladu. Po stisku tlačítka OK vše se program zeptá na násobky původního množství, kterým jsou všechny položky ve frontě přepočteny. Tlačítkem Další bude aktuální montážní položka přeskočena a okno přenosu do rozpočtu se zavře nebo opětovně otevře pro další přenášenou položku, pokud jich bylo pro přenos označeno více. Tlačítkem Storno se okno uzavře bez přenosu aktuální položky i dalších ve frontě.